Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem z hry Total War Warhammer. A máme zde spoustu nových pojmenování. Ovšem, musím říct jednu věc, že jsem trošku zklamán. Jsem z vás trošku zklamán, dámy a pánové, protože od začátku, co to hrajeme, Total War, tak říkám, vyberte si regiment, dejte jim jméno. Vyberte si regiment, dejte jim jméno. Výborně. Velká část z vás to pochopila. Špica. Velká část z vás to taky nepochopila. Hodíte tam jméno a... Koho chceš? Já nechci nikoho, to chcete vy. Vyberte si regiment. Takže... A úplně nejlepší bylo... Temní kozorohové. Co to bylo? To bylo 14.01, vlevo dole, temní kozorohové. To je jako fakt? To je jako fakt? Dobře. Rychle to tady odbídeme. Než se rozhodnu, že to úplně skončíme tohle. Kam jsem ti dal? Vždyť jsem měl zixarští roháče. Já jsem je zapomněl. Zapomněl jsem je. No vidíš to, já jsem Zix, tady byli Zixarovi roháče, já jsem je zapomněl úplně. A on si je pak chtěl přejmenovat znova na Zixarští roháči, tak dáme Zixarští roháči. Tak, výborně. Pak, netvoří z močálů. To jsem vybral tyhle pro splozence. Skupina sebevrahů. Netvoři z močálů. Tak, harpě. Rozlobené manželky. Co tady máme dál? Ale už tady máme ty vybersy, no. Tak to je, co já si mám vybírat. Dáme vám ty úplně nej. Primitivnější jednotky. Temní kozorohové. Plebové, znesvěcovatele, slavanští, tady už to je zabraný. Smečka gorů. Jožinova smečka. Tak. A drtilepové. Pichota smrti, kopí smrti. Smečka gorů. Drtilepové. Jednoduchý, hele. Vyberte si regiment. Hele, co máme volný? Nic už nemáme volný, tak máte smůlu. Tady máme, smečku goru máme volnou. On to všechno zabraný, pokud se nepletu. Ne, jednu smečku goru. Máme zabíjačtí koňáky. Teda zabíjačtí koňáky, centigory. Takže smečka goru, centigory. A. Smečka bez tygorů. To je, mám takový pocit úplně vše. A jedny harpie. OK? Takže to jsou volný regimenty, který máme. Který si můžete vybrat a který můžete pojmenovat. Takže ne, že tam zase někdo napíše. Já to budu ignorovat, hlejte se, já to udělám jednoduše do příštích, teď ještě to vezmeme, budíš. Ale do příštích nějakých sérií, kde budeme hrát Warhammer, pokud si nevyberete jednotku, pro kterou to chcete, budu to ignorovat. Budu zlej, budu moc zlej. Tak. Alenhof, čeká nás Alenhof. Posádka je chabá, mrzká. A bojí se určitě. Tady. Dvě stáda bestí. Armáda Middenheimu se stáhla do Untergardu. Takže ta teďka nám nebezpečí. Od ní nám nebezpečí nehrozí. Je zde pak, jak se to jmenuje, to je ta Vysočina, ten Hochland. Chvilku to nebylo přeložený v té hře. Pak to přišlo, že to přeložili. Hochland tady
na 3 osady, přičemž všechny jsou chabě bráněny. Je tady ještě jedna někde. Ten Langweiss. Protože... No, ještě Barvedel tady je. Protože tohle je jiná provincie už. To je tahle provincie a tady je tahle... OK, tady to je hodně. Hodně, hodně místa pro bestie. Hodně kořisti. A Middenheim je ještě dost velký. Middenheim je ještě hodně velký. Tak. Nic, my, já počkám kolo, protože potřebujeme trošku nabrat síly zase tady po dobití léru. Uvidíme ale co agenti Middenheimu. Agenti Middenheimu by neměli nic, protože jsme byli ve skrytém táboře. Síla magických rezerv, nákaza chaosu, všechny postavy. Hele, dáme nákazu chaosu, protože to se mi líbí vzhledem k tomu, že oni mají dost velký ztráty vždycky pak. Tak, my můžeme stavět i dokonce, protože máme nějaký peníze, jsme v plusu, ne? K tomu, tyjo. Máme, jaký máme stavy těch armád? 20 a 19, OK. Ještě kolo počkáme tady na tyhle, na ty znesvěcovatele a ty temní kozorohy. Jo, tady je, aha. Ty dostali totiž trošku na frak v bitvě. Tady by nám teoreticky žádné nebezpečí hrozit nemělo. Já to pak dobiju rovnou automaticky. Je otázka, jestli chci zlepšovat tyhle ty centigory úplně. Případně, co můžu stavět nového. No, nemůžu stavět nového nic, to je za prvý, protože nemám dostatek přebytku. Ale mně by se líbilo tohle. 10. Ty vole. To se mi asi může líbit, ale se mi asi úplně nikdy nesplní. Tady máme co vůbec? Harpě z Plzence, jasně, dobrý. Tady máme tohle, tady máme... Tady můžu cigora. Wow. Počkej, tady to mám? Okay. Přemýšlím. A druhé stádo, nebo třetí stádo by bylo asi docela naprd, že? Nebo docela, no. Počkej, jak jsme tady na tom? Tady máme... Tady bych ještě dosadil třeba jednoho hrdinu ke Kazrakovi. On sice nemá rád společnost moc velkou, ale že bychom tam naverbovali nějakého šamana vřeštícího. Srují hloupost, bonus k čelnímu útoku. A já bych možná spíš použil jako... Počkej, kde máme... Jsem zpátky. Kde máme háda? Ne, to je H. Kde je hád? Všichni zabili mi háda. Šajt. Nebo je někde tady. Tady je hád. Hád masožrout, tady je. Schovává, on se schovává. Já mám totiž jako vražednou tady, vražedný nástroj. Můžeme zkusit vražda 700. Neúspěch. Nevadí. Naverbujeme asi druhýho. Vřeštící šaman, divočina, bestie, okay. Inteligence, sebeobrana, hrdiny, šance, že zraní útočníka, tohle je agent, šance na obranu při přepadu, plíživost, šance hrdiny na úspěch při akci, flegmatik, dohled v kampani, veřejný pořádek, to úplně nepotřebuji, počkej, minus jedna nebo plus jedna? Plus jedna veřejný pořádek, tak to jako fakt nepotřebuji. Okej. Okay. Takže v úvahu připadá šance na obranu při přepadu. Sebeobrana hrdiny. Plus 5% šance, že zraní útočníka. Při sebeobraně. Tohle je šance na úspěch. To beru tohle. Zemětřase. Bohužel zemětřas je level 1, takže tady tenhle ten parchant, který je level 11, by ho určitě zabil. Takže... My ho musíme dosadit, a což se nedaří, protože... Fuck. Mi zemře normálně. Vždyť oni mají ještě jako minimum pohybu vždycky, když se naverbujou.
Nebo aspoň, kdy to bylo za Bretony, to by měli. Přejdou dosadit aspoň. What the fuck? Vždycky šlo? A není plná, takže jako... Ne, prostě nejde už. Nejde, takže mi asi zemře hrdina, protože... A, to je úžasný. To je bomba. Vždycky to šlo dosadit. OK. Fuck. Musíme počkat kolo. Háde. Šance na úspěch. Dokud nepřátelského hrdiny. Jo. No nic. No, jsme utratili. Jsme utratili 1000 zlaťáků. Co chceš? Vojenské spojenství. Jejich požadavky. Chtějí, abych platil. A! Ah! To je všechny frakce, že jo? Jasně. Všech frakcí. Okay. On neuspěl. Zemětřas to přežil. Teď ho dosadím. Já z něho chci mít sice agenta, ale musím ho dosadit do armády, protože by jinak tady mezi těma nepřátelskými agentama nepřežil. To je katastrofální tady. Trošku nás tady převálcovali s agentama. Lehce. My máme level 2. Level to je tenhle, na který jsme útočili, a tohle level 7. Toho bychom mohli třeba dát. 39%, to jako... Není malá šance, ale není to šance, kterou bychom měli zajištěno. Vítězství a úspěch. Jsme připraveni k boji. Ale jo. Minimálně Malagor je připraven k boji. Takže bychom mohli vytáhnout na... Allenhof. Já myslím, že to vezmeme bez nějakých strojů, bez ničeho, rovnou automaticky. Výborně. 21 tisíc. A nebo růst 8. Růst 8 je dost málo. 21 tisíc je dost. Tak. Malagor, dal Angu. Máme body, máme Malagore, nečistá moc, síla magických rezerv, ale to by nebylo vůbec blbý, ale... Způsobí zranění bojícím jednotkám silnější proti jedinému protivníkovi, to nechci. Příval bestii. Rychlost a vitalita, taký podpůrný kouzlíčko, ale já potřebuju možná spíš to... Ungory, já nemám Ungory, ale už moc. Na Ungory, počkej tohle, velení, hody na lidech, co mi líbí, hody na lidech. Úroveň velení nepřítele, zdejší oblast, ale to není blbý. Obrana při boji zblízka, odolnost vůči střelám, to všechno, ale co mi to tady přidá, velikost aury, útok zblízka, gore, ok, musíme jít na tohle, to je sice podpořit armádu. Tak, Dobře. Kozraků. Zautočíme na Hohenland, nebo se vydáme, nebo budeme pokračovat v Middenlandu. To je to. Okay. Hohenland. Jejich požadavky. Oni chtějí, abych jim zaplatil. Okay, wow. Počkej, oni měli sílu 1? Počkej, cože? Hohenland. Úroveň síly 1? Oni jsou nejsilnější frakcí? What the hell? To musíme spravit. Já nevím, ta kampaň za ty bestie... Tyhle malý kampaně se jim prostě... nepovedli. 4 frakce jsou tady. Mi přijde, že těch prvních pár kol to je zajímavá kampaň, nebo je to jako zajímavější.
je to taky zajímavější oproti té velké kampani, že se to soustředí na nějaký to menší, na nějaký ten menší prostor, kdy jakoby ty souboje těch frakcí jsou taky osobnější, že to není taky jenom jakoby celosvětovým měřítku, kdy několik lidských frakcí bojuje s bestiemi a je tam třeba, jsou tam nějaký příběhové věci, mohli to tak hlavně udělat, mohli to hnát více do toho příběhu, bohužel, a jenže pak se to jaksi zvrhlo kořist. Pak se to jaksi zvrhlo v to, že že jezdíme od městu k městu a jaksi jako je to furt to samý, je to furt ta samá nuda. Je to furt to samý dokola. A ničím se to jakoby neliší, ničím se to nemění, nic zásadního se tam neděje. Je to škoda prostě, no. Je to promarněná příležitost. Ale zab ho. Už. Kriticky. Had není dobrý agent, hele. Had není dobrý agent. On má 39% šanci na úspěch a 7% šanci na kritický neúspěch a samozřejmě, že využije těch 7%. Nebo aspoň minule to bylo 7%, teď fakt netuším, kolik to bylo. Já z něho chci dělat agenta, co? Tak jo. Počkej, ten má taky bot, jak to, že má bot? Kritický neúspěch, dobře. Hele, verbovat nechci. Na udržování pro všechny jednotky. Ale bestiální zuřivost. Rychlost doplňování ztrát, rychlost hordy, to nechci. Vitalita v bitvě nechci, protože budu bojovat. Tohle je takový asi, protože tady se mi to zdraží všechno a já nechci přijít o prachy. Bestiální zuřivost zase, je to zvedneme boji teďka. Rychlost doplňování ztrát, jo, to je fajn, ale růst hordy to fakt si nemůžu dovolit. Pohyb po kampani, to je dobrý, ale vitalita v bitvě je unavená, to ne, protože budu bojovat teďka za chvíli v rámci tří kolosy. A tohle taky jako nic mi to nepřidává, protože verbovat nebudu. Ale 100% náklady na verbování mi je jedno, protože verbovat nebudu. Takže tohle no. Tady se cizí agent za sebe vraždil. Kdo má zase bot? Dha, ale ne, nechci ti přejmenovat, ježiš, blbnu. Dha, co máš za bot? Kam jsem ti to dával, Dha? Jsem ti to ještě nikam nedal, ten bot? Nedal ještě. Síla země, Mr. Šermíř. On je bojovník na blízkost? Jo, to je Minotaur. OK. Síla země. Zbroj plus 6, nejlepší z bestií, velení 5. Autoritářský. Veřejný pořádek. Cizí provincie, minus 2, OK, náklady na verbování. Jo, aha, takže buď tohle nebo tohle. Náklady na verbování jednotek minus 5, OK, velení plus 5, velení plus 20, šance na, OK, cena náboru minus 14, zkušenosti pro, to je lepší tohle, to bude hlavní verbíř, super. Mr. Šermíř, útok zblízka, jo, podpoříme jeho, uděláme z něho takovýho bojovníka. A dáme mu zbroj nějakou, protože tady máme fakt přehlídku zbrojí, jako úplně luxusní, neobvyklé, dáme mu tohle, dáme mu nějakou pořádnou ruční zbraň, třeba tohle, útok zblízka, obrana při boji zblízka, to je krásný, talisman nějaký mu dáme ještě, odolnost vůči magii, schopnost opálový amulet, co to je odolnost vůči zranění, no tohle bychom mohl, ten opálový amulet, odolnost vůči zranění, to je krásný, kouzelný předmět ještě nějaký třeba, zvyšuje magické rezervy, to ani nepotřebuje. Dobře, to necháme takhle. Stoupence nemáme, výborně. Tak, můžeme zaútočit na Undergard, kde je posádka teda. Mají demigryfy, nějaký meče, nějaký hrdiny. Let us
Kdo zaútočí? Malagor nebo Kazrak? Ha, přemýšlím, kdo zaútočí. Kdo bude prvním útočícím? Malagor má větší pěchotu. Má, zautočíme s Kazrakem. Tak. Aby to mohlo být zase automaticky. Ale... 4 kola? Já to budu hrát chytře, hele, já nepotřebuji mít zbytečně nějaký ztráty. Armáda žádná mi tam asi nehrozí velká. Zautočit na něj můžu kdykoliv. Obklíčíme ho a nazdar. Nazdar, bazar. 4 kola. To vydržíme. 4 kola. Tyčou jako nic. 2, 3. Dva technologie. Vidíte to, ještě můžu. Bestiální zuřivost. Nákaza chaosu. Jedno kolo. Počkej, tam je... zůstane mi ta bestiální zuřivost, nebo zase zmizí, když... je otázka. Zkusíme to. Pohled temných bohů. Přijmi. To beru. Abych mohl asi udělat i tohle, co? Ale tohle beru teďka. To je posel v řeštících, náklady na hrdiny, provedení akce, hele, to není špatný. A bereme tohle. Ještě jedno kolo, že? Jasně, nebo spíš možná 2 kola ještě v podstatě. Agente, v řeštící stádo. Nám to přidalo stádo. Ty vole. Malagorovo stádo to je. Jo, příští kolo budou mít ztráty, brutální ztráty. Takže to dojedeme, obětí morslíbů. Proč ne, peněz máme dost. OK. Krásné ztráty. Kazrakem zaútočíme, automaticky vyřešíme. Výborně. Stoupenci. Hád je zpátky. Háde, myslíš, že bys ses jako... Že bys chtěl... Jo, 8% zranění hrdiny, šance. Dáme, zkusíme odplatu. Neúspěch. Hád není dobrý agent, ale... Hád to úplně nedává, asi si myslím. Trošku vyléčíme. Kdo má bot? Dha má bot. Dha. S tebe jsem chtěl dělat bojovníka, že? Zbroj, zvířící, to už blízko ti dáme, tak. A kdo má bot? Všichni tady mají bot. Hoši, se nezdáte? Kazraku, co tobě? Co tobě, Kazraku? Sínová, rovnou spolu čistře. Tohle jsem chtěl. Vylepšíme armádu, se mi líbí. Ta schopnost tam dál pak, připomíní to pod, tu podporu u gorů a gorů mají na začátku a pak jsou gorové teprve. A já mám hlavně armádu teďka tvořenou z gorů, takže tohle. Tak, novou technologii, zkušenosti pro besty gory při navrvování, náklady hrdiny na provedení akce, to se mi teďka bude hodit, protože to dělám často. Okej. Co je tohle srdce temnoty, velení pro všechny? No. Dobrý, konec kola, pojedeme na Grim. Ježíš, máme další stádo, what the fuck? Bonus ke zkušenostem pro postavu sníst oko. Cože? Todbringer padá k zemi v posledních vzdech na rtech, oči vypouleny překvapením a bolestí. A
tehdy vrhá se na něj Khazrak. Dvě nelidské paže poutají poraženého k zemi. Zběsilý bestiální řev mění se v hrdelný posměch. Khazrak sklání hlavu a hrot jeho osykaného a zabláceného rohu nebezpečně přibližuje se Todbringerově pravému oku. Záměrně ledabilým švihem pak protíná zornici svého soka. Smích přechází ve vzrušené, vití plné zákeřné slasti. Z oční bulvy tryská krev. Todbringer úpí, Khazrak se směje. Oko i pomsta jsou tvé, Khazraku. Jak naložíš se svou odměnou? Boris Todbringer. A to byl nějaký quest, nebo asi něco v rámci jako toho příběhu? Wow. Ani nevím, jo? Vidíte to? Jako ta hra... Samozřejmě, částečně to může být způsobeno tím, že to hraju tak rozsekaně, že jo? Každý druhý týden třeba si zahraju jeden díl, dva díly. O tom nepochybuju. Ale ta hra prostě jakoby nedrží mě v linii toho příběhu. Nepřipomíná mi, že tam nějaký příběh je. Jasně, ono se to snaží být otevřeným světem. Budíš, může to být otevřeným světem a zároveň to udržovat nějaký příběh. Zároveň mě prostě držet v tom, že je zde nějaký Boris Todbringer. Je zde někdo, koho chci zabít, protože mi něco udělal. A to ta hra udělala na začátku a udělala to teďka, když jsme to udělali náhodně. Neviděl jsem, že to je on. Úplně jsem zapomněl, že to je on. Škoda. Tyhle vedlejší kampaně, za který oni chtějí 15 euro nebo kolik. To je prostě... Ne. Bonus ke zkušenostem, chuť pomsty. Vůdcovství pro Khazraka, útok na blízko pro Khazraka. Jo, a to je jako... Sníme oko. Ježišmarja, ponechat si oko, to je fakt divný, jako. To je hodně divný, jako to budeme nosit jako sebou v kapse, nebo co? Sníme ho, to je prostě, tak to bestie dělaj. Tak. A Khazrak postoupil na vyšší úroveň, takže má zase level, okej. Okay. Khazraku, to je hrozný s tebou, furt něco. A rohatá koruna, vliv a uryvelení, okej. Okay. Vůstažený Razorgorem, okej, okay. Beru. Počkej, on má ještě další bod? What the fuck? Jo, já jsem chtěl tohle, že jo. Tohle jsem vlastně chtěl, útok zblízka pro gory, besty gory, velikost aury, útok zblízka bestie, nestůrnou pěchotu obry, jasně, cigory, dobře, tohle chci. A podrobnosti. Ty už to máš všechno tak nějak jako, dobrý. No, Khazrak jednooký, že jo, proto je jednooký, protože, že jo, to byl asi ten, on mu vlastně vypíchl oko, ten, kterýho jsme teďka zabili, proto jsme mu to tak jako trošku oplatili. Já myslím, že mi to přidá, to, co jsem tam teďka klikl, že mi to přidá jako sem, do vlastností, ale nepřidalo, to je zvláštní. Mě to přidalo sem asi rovnou, jako... Jsem čekal, že to bude trošku jinak. Nic, no, spousta promarněných příležitostí zde ve Warhammeru. Nová Varars. Varars, nové stádo vřeštící. Hele, s tímhle bychom si mohli dovolit zautočit na Brokel. Jenže Brokel je až zde. Je to daleko? Na stáda vřeštící. Tady ztrácíme hodně už. Budeme muset udržovat stáda asi. Si můžeme dovolit se teďka tak nějak jako rozdělit. Takže to uděláme jaksi. Jo, on má i na téhle mapě má ten vůz. Tak to je masakr. A má vlastního řidiče. Tak to je dobrý, aspoň nemusí sám řídit. Může SMS-kovat. Tak. Ach jo. Nedostatečné verbování, to mě netrápí. Hele, stáda, nechcete si zautočit na...
A tohle? Co vy na to? Můžu bez ty gody vylepšit, ale to se mi nechce teďka. To se mi teďka nechce. Fakulta! Musíme překročit někde řeku. Spojenci vytáhli proti sídlu, výborně, všichni musí do boje. Tak, teď budeme potřebovat něco, co nám zvedne bojovno. Růst hordy. Žádná z tvých jednotek nedoplní stav po 6 kol. To není dobrý. Růst hordy minus 20, to není dobrý. Náklady na verbování, to je v pohodě. Vezmeme něco, náklady na verbování, obrana přibližně blízka. Tohle by bylo jako dobrý, ale je to risk, protože tady mě možná čeká velký boj a já nechci. No, ne, zase to vezmeme takhle. Neutrálně. Hele, Middenheim, zautočíme přímo na hlavní město Middenheimu, na Middenheim. Jakou tam má obranu? Slabou. Nebo že bychom překvapili Vysočinu a zautočili na Vysočinu. Hele, co jste udělali s tím Grimmenhagenem? Zautočte na to. Nechci přepnout si sídlo. Tak, zautoč na to. A jedem. Jedem uši. Jedem, zautočíme na Binnenheim. Musíme přebrodit se. Tak, okej. Okay. Tak, zničeno, super. Rozhodné vítězství. Necháme bojovat bestie. Ty vřešící stáda. Sranda. Nemůže mě... Už. Fakt mi to jedno. Jasně. Měl bych peníze a měl bych... Bůhý, co? Ne, díky. Jdeme. Ale, ještě jsou tady ti, ještě jsou tady zelenokošci. Kritický neúspěch. Bojovní čaroděj Boris Taumar. Učilý cíl. On mi zabil dá. Nakazal chaosu. Dhaj je mrtev. Kde máme háda? Jsme ho zapomněli tady. Háde, počkej ty vole, pojď s náma. Hád byl zapomenut. Co kdybychom jim trošku začali tady dělat nájezd? Dáme jim nájezd menší. Okay. Škoda, že nemůžu tomu řešícímu stádu dát příkaz jako k oblehnutí jenom. Že tam je v podstatě jakoby útok, že on zautočí rovnou. Že kdyby to bylo oblehnutí, tak byla asi větší sranda. On si poradil s těma zelenokošcema. Ale... A zautočíme, dokud máme síly. Tak, to můžeme vzít rovnou, to je úplně jedno. Můžeme vzít rovnou. To srovnáme se zemí za 26 000. Tak, výborně, Middenheim je zničen. Zničím všechno okolo a pak půjdeme na Hochen, na tu Vysočinu. Froté, co je froté? Froté je nic. Hoši, to zvládnete, ne? Zničte froté. To půjde s náma. A nebo že by vy jste šli rovnou na Vysočinu? Ne, Vysočinu si nechám. Nebudeme zbytečně otevírat víc front. Válčíme se třema frakcemi, ještě čtvrtou do toho. A tu nejsilnější, že jo? Ještě ke všemu, přesně tak. Takže, jo, počkej, zemětřas má bod, zemětřasy, šance na úspěchu tuchu nepřátelské hrdiny, jasně, máme takhle, dobře, konec kola, výborně. Na mě stejně útočí s tím agentem. Jo, my jsme vlastně stejně ve válce, aha! To, počkej, to jsem si nějak nevšiml, že jsme ve válce. Změna plánu.
jejich nabídky platby, vojenské spojenství, hele, proč ne? Vysočina, no teďka mi Vysočina vyhlásila válku, výzva přijatá. Nice. Úspěch. Oni teď mi zabili zemětřase. Těch agenti jsou docela jako nepříjemný. Velení 10 při boji proti vojskům z Vysočiny, to se hodí, protože mají víc vojska než Middenheim, takže takhle. No a my Middenheimu asi ukážeme začet toho bestie. A rovnou zautočíme na... Počkej. Obě armády se tam vlezou. Jasně, no, jako tohle. Tenhle díl vůbec nebojujeme, jako v bitvi, ale to je zbytečný, fakt bychom se akorát trápili zbytečně. Prostě bychom zbytečně bojovali. Že to můžeme vyřešit takhle rychle. Čím rychleji tohle dohrajeme, tím a ostatní série, tím můžeme otevřít třeba novou sérii. Jo. Berte to takhle. Skrytý tábor dáme. Malagora, ještě vylepšíme schopnosti, co ty máš, jeden bod schopnosti. A pro Gory Bestigory dáme. Jasně. Vylepšíme zase Gory Bestigory. Ty bys měl útočit na to. Noderingen má slušnou obranu, to tam asi nebudeme nějak. Tak jsme na tom s bestiální zuřivostí. Dobře. Ten Bergsburg, on má slušnou obranu, že? A tady mají hlavní armádu. Ty kráso, to si zabojujeme s Dietrem. Proti Dietrovi si zabojujeme, to jako jo. To se nebojte. Tady s hádem to proskoumáme, ale... Ty agenti mě, koukejte na ty agenty, to je hrozný. No nic, helejte se. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Don't War Warhammer z našeho Let's Play za bestie. Už se to blíží ke konci. Už máme. Dorazíme ho Vysočinu. Middenheim je na kolenou v podstatě. Jo, to už je poslední frakce. Tu jsme brutálně zmasakrovali. Už i Marienburg je silnější a uctívači Ulrika jsou silnější. Takže takhle a nastavíme válečnou koordinaci. Počkej, to je Middenheim, že jo. Vysočina to zabrala tady celý, to je dobrý. Oni neválčí s Ulrikem, aha. S Ulrikem neválčí. Tak to vezměte to odsaď, ne? Vezměte to odsaď. Uši. Hezky ze západu a já to tady vyřeším na východě. Nic. Ještě jednou vám moc děkuji za pozornost a uvidíme se někdy příště. Tak čau.